To je dobrá věc, takže to půjdu dělat. Pomoc. Pomoc. Jak mám víc té vody, blbý, dobrý. Tak to je všechno v tom. Barel, ten jsem dlouho docela na to. OK, pozdě. No. Budu tady tak 4 bych sem dal. 4, já vím, že to je hodně, jo. Se to možná zdá. Ale je to méně, než si myslíte, OK. Oh, fresh water. Toto je zalitý. Tady to je vyrostlý. Zalejt. Zalejt. OK, začíná to být to samý dokola, což se mi nelíbí. O ne, tady to se zrovna postavil. Mohl bych už ho zabít, ale mohl bych. A chci to udělat. Ano, a já si udělám. Nový hook. Plank 1. Dobře. Není těžký. Dobře, až se tady rozbije, což bude každou chvíli. Tak, mám novej. Ale ananas. Co s tím, kde můžu dělat všechno? To vážně jako nevím. Co to je? Aha. Barel. Hezky. Tak. Můj oštěp bude taky za chvíli to. Ale tady je barel. Chtěl bych těch kolektorů mít co nejvíc. Já už bych s nima začal. Počkej, rope. Nemám tady rope. Dal jsem se tady někam. A jo, a jenom plank. Okay, takže můžu přidat další, ale ještě předtím musím tady, nebo vlastně můžu vzít můj sekerku, která je hodně užitečná, budu se za chvíli ale muset dělat novou. Tak, OK. Tak se neměl vůbec dělat. Ale je to jedno. Mhm. To je hezký. Ne. Já bych se tam hlavně abych já se tam nachytil. Haha, chápete, jakože to má být vtipný. Tak jo, dáme sem jednu třeba. Tak a... A jaký mám jako položit sem toto? To musím takhle reálně pod to. Po každý, co tady chci postavit, kámo to. Jako něco. Ne. Tak to bylo jenom bublí. Super. No, takže já si to tady připravím. Abych tady mohl dát další. Co mám? Žízeň. A taky pocit, že jsem se... No to jedno. Napijeme se.
Bože, já jsem blbej! Dělej! Pí! Teda váš... No, jo. Já mám... Já nemám dřevo. Dělej. Ještě, že tady to máme, jinak bych byl zheblej. Place plank. Dělej. Já žíznivý. Dělej, já mám sakra žízeň. No. Bylo to tak těžký. Dobrý, napil jsem se, kamo, už jsem se oblek. Jsem to zase vylil. To už můžu harvestnout. Tak. Tohle taky. Oh, a jenom jeden pineapple seed. Nic fresh water. Jak chceš, pro ananas udělám všechno, ananas velmi asi dobrý, že jo? No, není úplně, počkej, když se můžem vlastně, můžem se? Nemůžem ho dát sem. Tak já, když už tak, kam, kdo by opejkal ananas? No, já čekám, až mi to řekneš. Nikdo? No jo. Ježiš, tady věcí. Že se lek, že mi to tady sežral. Ne. Ne. Tak. Ty hovado. Haha. Seš umřetej. Hříčka a rough drumstick. To je full of protein. A, tak. Ne. To bych asi úplně přijít nechtěl. Zase je tady. Ježiši, máš normálně štěstí. Ty máš takový štěstí. To je salt water. Já jsem jí vylil, proč? Tak já si počkám. Ještě jeden tady musím dát. Netrvá to nějak dlouho. Teď už tě zabiju. Jo. Hej. Shark head. O můj bože. O můj bože. Kámo. To je scary as fuck. Ale pořádně kvalitní masíčko. Pořádně kvalitní masíčko. Máme teď aspoň hodně kvalitního masíčka. Takže, to je super. Tady jsou všude plenky, dobře, v pohodě. Hraje můj brácha, něco nehraje, nikdo nic nehraje. Já jdu spát. Hezký ráno. A projekt tohle pokračuje, takže tohle a plenky. Oh. Jsem to mohl sebrat. Co to bylo? Jo. Ještě jedna. Teda. Jenom. Co chtěl říct samozřejmě. D.
Ty pojď ke mně. No jo. Pojď k... Daddy, pojď k daddy. Yes, daddy. Ano. No ještě úplně, ještě se mi ten hlas nevrátil. Dobře. Mě to baví, to je prostě skákat. Já nevím proč. Rád skáču asi. Nebo něco. Jo, já nemám zase dřevo. No. Si lehnem třeba, nebo něco, co dělám. Já chci tebe. Něco se nám tady chtělo. Tak a... Teď tohle zatím nechám. Nemůžu se tím propadnout. Tohle asi dává smysl. Hele, mě zajímá, můžu si pohled změnit? Já myslím, že jo. Jo. Oh. Oh, OK. Tohle je zajímavější. Můžu hrát takhle. A takhle je to taky hezký. Takhle je to. A teďko uvidíme slavu v akci, jak zabíjí Racka. Tak ne. Za tě zabiju. Jak si pochoduješ, ta animace. Hodně zajímavá. Ale já si nechám tenhle pohled. Počkej, kromě tady toho a hřebíku. Protože to budu potřebovat na něco jiného. To totiž budu potřebovat na to, abych si vystavil sakra tu hlavu žraloka. Sakra. Nevadí. Jo, já bych si ji vystavil takhle tady. Takže jo. Potřebuju na to asi tuhle. Your catch. Tak asi large. A nevím, jak si dělá hřebík. Asi ze skrepu, co? Jo. Asi dává smysl nebo něco. Tak. Dám si to sem. A large, ok, to je velký, to je hodně large. Oh yeah, oh yeah. Mi to sežral ten Racek. To je dement. Totální. Kámen. To nepotřebuju, já chci tohle. Já mám všechno, kromě... Tak to počkej.
Let's go. Máme další. Hlavně potřebuji tady kladívko tohle. Jo, a tady to bude hodně drahý. Proč to nemůžu položit? Takhle můžu. Oh, já jsem to pauznul, omlouvám se. Nevím kdy. Jsem se ptal, ale... funguje to jako v Minecraftu? Asi ne. Ok, ale já tady s tím mám full of protein. Jo, budu takhle tomu říkat po celou dobu téhle série. Já chci vidět, jak to sem jede. Já chci vidět, jak ten barrel sem zajede. Dobrý. Ok, já potřebuju nějaký ty věci. Potřebuju... Oh. Dlouho jsme se neviděli. Ahoj. Oh. Jo. To je super. Nějaký dřevo. Nedostatek dřeva. Nedostatek dřeva, hele. Dobrý, hele, já musím říct, že s tím dřevem furt jsou situace, kde dřevo nemáme žádný, ale nejsou každou chvíli. Takže to bych řekl, že je dobrý. Ale jelikož jsme tady tichu stavili ty podlahy, tak potřebuju další přebalit. Chtěl jsem říct plenky, já si to splet, odmluvám se, Google Gaga. She got big old titties, I said Google Gaga. To je písnička na TikTok. Trošku víc plenek. Špatná výslovnost. Teda správná výslovnost, ale ne. Správný smysl. Mhm. Tak. Prosím, nezniš. Jo, dobrý. Zase lek, že to zničí úplně všechno v okolí 27 kilometrů. A mě zajímá, kolik toho to dokáže unést těch itemů. To je věc, která mě reálně zajímá. Chtěl bych to vyzkoušet. Ou, co to máme? Co to je? OK. Uí. No. A plank? Nevadí. Ale co já jdu dělat je... já mám takovej hlad, takže se jdu najíst. Ona. On plave přímo naproti mě. Ještě jsem vyskočil. Ještěže. Oh. Tohle jsme dlouho nedostali. Fire basket, co to je? Jo, co to je to? Je to na dřevo, no. No tak já to úplně nepotřebuju. Není to extra... Fruit kompot. Hej, tak teďko to vyprázdníme. Jo, to už jsme vyprázdnili. A necháme to chvíli. Chvíle to nechám, uvidím.
Uvidíme, kolik tady toho unese. Ok, máme tady už jeden barel. Nic moc, ale tamhle jede druhej. A tento bohužel ne to. Nevezme. Ale já jo. Doufám. Jedu spát, hlavně mě žralku neprobuď. Tvým kousáním. Děkuji. Ne. Ne! Ha. Pouzou. Já se na tebe udělám další to. No. A já bych chtěl... Tohle. A to je arrow. Oh, metal ingot. No, jak se dělá ten metal ingot? To tady není. Smelter. Dobrá. No, ale tohle se těží dole někde. Pokud se naplňuje, počkej, vezme tady to tohle. Jo. A, takže tady jsou tři věci, dvě, jedna, dvě. Ok, takže tři zatím nejvíc. Ty hajzle. Už tady mám všechno to. To se tam nechytí. Já jsem blbej. Tohle by se tam asi taky nechytilo. Takže se to asi vezmu. A máme decoration package. Dobrá. No, nějaký věc jako cooked potato si nechám u sebe. Počkej. A... Podíváme se. Vlajka, to je super, ale to už jsem uměl. A já hledám... Oh, firebase. Aha, to je... OK. OK, OK, to je nějaký košík. Že to asi jo. Já se sebe, že hrám Minecraft. A já mám žízeň. Hlavně, že zase kytičky! A plank vlastně nemám. Prosím. Kolektore, pomož mi. Pět věcí, to je asi max, co? To nevíme. O, cooked shark. S radostí, hele. Řeknu mi to takhle. S radostí. To bylo rychlý. Bylo hodně rychlý. To bylo podezřelé rychlý. Já to už jsem zasadil. Hlavně, že kytičky, já chci taky něco.